Žáci z Mánesky shánějí peníze na animační dílnu. Technické služby mají výkonného pomocníka a už ve středu se otevírá městská kavárna. Zajímavý projekt spustili žáci a pedagogové v základní škole Mánesova. Po vzoru ve světě již běžných internetových stránek, které se specializují na tzv. Crowdfunding, neboli financování davem, se pokoušejí získat finance na vybavení animační dílny. No, my jsme se připojili k takovému novému způsobu, jak získat peníze. Tenhle ten způsob se jmenuje crowdfunding a požádala nás firma SCIO, abychom byli součástí jejich pilotního projektu, protože se pokouší tímto způsobem vlastně poprvé získat peníze i školy. My tady u nás na základní škole Mánesova jsme začali formu výtvarné práce prostřednictvím filmu a tohleto je taková nákladnější činnost. Potřebujeme počítače, potřebujeme grafické tablety a vše, co se týká animací, takže je to trošku nadstandard, takže jsme si říkali, že to bude právě vhodný projekt tady na takový způsob vlastně pokus získat peníze. No a takže jsme natočili video, za což děkujeme i vám, že jste nám s tím pomohli. No a teď zkoušíme všemi možnými prostředky a kanály si tam nějak udělat reklamu a peníze touto možností tedy získat. Většina crowdfundingových webů funguje na principu all or nothing, tedy vše nebo nic. Takže pokud se do předem stanoveného data nestihne vybrat avizovaná částka, investovaný podíl se vrátí zpět přispěvatelům. Funguje to tak, že vlastně na pozhlédnutí toho videa se objeví možnosti na různé benefity, takové odměny, takže když nám třeba přispějete 350 korun, dostanete lístky, VIP lístky na náš školní festival z filmu, které vytváří naši žáci. No, máme na to měsíc, abychom získali tu požadovanou částku, dali jsme si 69 999 korun, takovou baťovskou cenu, no a prostě zkoušíme, jestli se to podaří, no. Ahoj, jsem Viktor a zdravím vás z učebny výtvarné výchovy na základní škole Mánesova. Žáci za mnou pracují na svých animovaných videích. Proč? Protože je to baví, protože jim to jde a protože jejich paní učitelka výtvarné výchovy tlačí při tvorbě stále dál a dál. Jsme v Otrokovicích, 12 kilometrů od Zlína, tedy od zlínských filmových ateliérů. Tady je animovaný film Doma. Jdeme, tedy oni jdou ve stopách Hermíny Týrlové a Karla Zemana. Došlo to až tak daleko, že pro druhostupňáky vznikl volitelný předmět animace. Ale filmy vznikaly už předtím. A aby neleželi v šuplíku, udělali jejich animátoři, zvukaři, ruchaři, osvětlovači. Ale my nemáme čím svítit. Vlastní filmový festival. Tak, a pojďme se podívat, co se tady vlastně děje. Ploškové animace. Sypaná plošková animace. Charakterová animace. A tady se šoulá něco z plastelíny. Thank you.
tady pracuje Michal, nadaný animátor a grafik na grafickém tabletu. Takže, o co nám jde? Co potřebujeme? Grafické tablety. Počítače. Poťáky. Lampy. Kasičku, už máme z půlky plnou. Dosypte nám zbytek. A co za to? Animovaný spot. Animované PF-ko. CD s našimi filmy. Logo na festivalu v našich filmech. VIP vstupenku na náš festival. Chcete mít večeři ve školní jídelně? Dokonce i noční bojovka. Nový stroj na údržbu chodníků od tohoto týdne pomáhá technickým službám Otrokovice. Modernizace vozového parku technických služeb pomáhá lépe, hospodárněji a efektivněji pečovat o čistotu města. Jen pro pořádek je nutné zdůraznit, že v Otrokovicích mají technické služby na starosti bezmála 50 km chodníků. V těchto dnech vyjel do našeho města poprvé nový chodníkový zametací automobil. Tento stroj naše město potřebovalo, protože doposud jsme systematicky strojní čištění chodníků neprováděli. Dělalo se to namátkově ručně. Tento stroj nebyl nějak levná záležitost, stál 1,6 milionů, ovšem podařilo se získat 80% prostředků v rámci dotačního titulu omezování prašnosti ve městě, takže si myslíme, že to je velice výhodná investice. Je to stroj, který bude nasazen na zametání chodníků, ale šli jsme formou univerzálního komunálního nosiče, čili kromě zametání tento stroj dokáže v zimě zajišťovat zimní údržbu chodníků, to znamená, bude sundána zametací nástavba, na zimu se nasadí sypací nástavba, kartáž nebo radlice a bude se starat o zimní údržbu komunikací. Kromě toho uvažujeme taky s pořízením sekačního ústrojí dopředu, čili sundá se zametací ústroj, nasadí se sekačka, aby v měsíci květnu, kdy ta tráva roste jako o závod, pomohl zvládnout tu první seč ve městě. Druhé kolo přijímacích zkoušek se koná ve střední odborné škole Otrokovice. Ta vychovává řemeslníky z řady oborů, které dnes patří k velmi vyhledávaným. Kuchaři, číšníci, instalatéři či autokarosáři ze střední odborné školy Otrokovice patří v oboru k těm nejlepším absolventům. Já bych chtěl pozvat ještě všechny žáky, kteří neví, kam se mají dostat na střední školu, aby se znovu podívali na naše webové stránky. V současné době končí druhé kolo našeho přijímacího řízení do učebních oborů a 13.5. vypisujeme třetí kolo. Máme ještě některé volné místa právě v oborech autařských, to znamená automechanik, karosář i autoelektrikář. Máme také některé volné místa v oboru chemik, kuchař, číšník a také ve stavebních oborech. Těch míst není mnoho a já doufám, že se žáci i rodiče rozhodnou co nejdříve. Učňovské obory na střední odborné škole už dávno nepatří mezi opomíjené a zkušenosti z posledních let ukazují, že v České republice má řemeslo skutečně zlaté dno. Já bych řekl, že všechny učební obory jsou lukrativní, lukrativnější podle mého názoru pro mnohé víc než maturitní obory, právě proto, že lze po dostudování tady těchto oborů mnohem jednodušeji nalézt uplatnění. Poslední úpravy, čištění a instalace strojů. Tak to v současnosti vypadá v přízemí kulturního domu Otrokovická beseda. Po měsících rekonstrukce zde bude pro veřejnost otevřena nová městská kavárna, která vedle klasické nabídky bude sloužit i jako klubové zařízení, například pro promítání filmů nebo besedy s veřejností.
Od nového roku zde vznikne i turistické a informační centrum. Dlouho očekávaný okamžik nastane konečně 15. května ve středu, kdy v 9 hodin ráno bude v areálu Otrokovické besedy otevřena městská kavárna. Všichni jsou zváni, ti, kteří mají chuť na kávu, i ti, kteří se chtějí jenom podívat na nové, opravdu velice pěkné prostory.